Bylo to napínavé. Robert Kennedy Jr. odstoupil z klání o úřad prezidenta Spojených států. Vyzrál přitom na mainstreamová média a pomohl Trumpovi. Ten mu vřele poděkoval. Celá tiskovka byla dost zvláštní. Nejprve začala různá média anoncovat zásadní projev Kennedyho. Některá rovnou spekulovala o jeho odstoupení. Prezidentský kandidát si dal dost na čas a na tiskovku dorazil se značným zpožděním. Dokonce na vlastním kanále přestal přenos vysílat. Zdálo se, jako by se nemohl rozhodnout. Nebylo to asi snadné. Když pak začal mluvit, jakoby pomalu vypouštěl vodopád toho, co chtěl říct, co měl na srdci, svou zkušenost s kampaní, nemožnost vyhrát v prostředí, které je zásadně ovlivňováno mainstreamovými médii, která ho ostrakizují a cenzurují. Shrnul své zkušenosti z kampaně i své poselství, co chtěl Americe a světu dát, kdyby byl zvolen, a to, že chtěl pokračovat v odkazu svého otce a strýců. Dodal, že ví, že je jasné, že nemá žádnou šanci, a to kvůli podjatosti a cenzorství hlavních médií většinovému volebnímu systému i kvůli své chronické chorobě. Poděkoval svým sponzorům a řekl, že stále doufá v ideu strany pracujících, strany, která je pro svobodu a mír. Mluvil o proxy válce, kterou vede USA s Ruskem skrz Ukrajinu. Poděkoval zároveň neuvěřitelnému množství svých dobrovolníků, kteří vybrali více než 1 milion podpisů, což je víc než nutné pro to, aby mohl kandidovat na prezidenta, a je to nejvíce, co se kdy vybralo v historii USA. Zároveň řekl, že chápe, že zvolený nebude a lidé tak mohou volit další dva kandidáty přednostně. Řekl, že svou kampaň musí pozastavit, přesto ubezpečil své voliče, že ho mohou pořád volit. Jestli se nemohl rozhodnout nebo chtěl napínat novináře, kteří ho v jeho prezidentském závodu už pohřbili, nebo si prostě vzít čas pro to, aby řekl, co nemohl mainstreamu, protože byl cenzurován nebo nezván, těžko říct. Faktem zůstává, že tak dostal plný prostor v mainstreamu, kde řekl vše, co si myslí o neférovém demokratickém prostředí či cenzuře a chuti poválčení v Americe. Vše, co jinde, nešlo. Na konci však sílu sebral a se slzami stékajícími po tváři definitivně oznámil odstoupení a vyjádřil plnou podporu prezidentu Trumpovi. Mimochodem, toto je print screen The Timesu, kde hlásají, že Kennedy odstupuje, a zároveň mají dole potěuchlou poznámku, že to je snad konečně konec excentrické nezávislé kampaně, kdy snad nikdo nepochyboval, že by byl tento podivín zvolený. Více potvrdit jeho slova o jejich podjatosti vůči němu snad ani nemuseli. Další print screen je, kde i Fox News, která anoncovala tiskovku tak, jak měla, důležité sdělení národu. Tolik asi k americkým médiím. Kennedy mu přeji vše nejlepší a zdá se, že bude i v kampani svým způsobem pokračovat. Robertu Kennedy mu přeji vše nejlepší a zdá se, že bude v kampani tedy opravdu svým způsobem pokračovat, byť tedy tak, že bude podporovat Trumpa. Už dlouho jsem neviděla něco tak mrazivého a srdce svírajícího jako tento projev. Dobrý čov, Mr. Kennedy. Vyzrál jste na ně.